Žijeme v takové legračně absurdní době, protože nikdy se nefotilo tak hodně jako v této době a nikdo nemá žádné fotografie, protože proč? Protože je netiskneme, přechováváme je na discích, vypalujeme je na všelijaké placky a až se rok s rokem sejde, tak nikdo nebude mít žádnou fotku. No, já s tím tedy hrozně nesouhlasím, já tisknu a proto jsem se rozhodl věnovat teď 3 díly našeho seriálu takové té postprodukci, tisku, adjustaci a rámování fotografií. Takže nejdřív si řekněme, jaké parametry by měly být fotografie, které jsou určené k tisku. Kdysi to byla taková hrozná věda, vědělo se, že když je 2-megová fotka, tak je s bídou použitelná na pohlednicový formát a když je 4-megová fotka, tak na A4-kový formát. Dnes, kdy je vlastně nejmenší používaná velikost fotografií 10 mega, běžné je 12 mega, 16 mega, tak toto prosím pěkně přestalo být problémem. Já tedy velmi doporučuji fotky, které jsou určené k tisku, pro ten tisk upravit. Ony totiž ty fotky, které nám třeba na displeji vypadají naprosto v pořádku a když je vytiskneme, tak obvykle bývají tmavší. Obecně. To je prostě dáno tím, že ten monitor svítí, když to fotka na papíře nesvítí. Takže doporučuji je trošku zasvětlit a další důležitá úprava je zostření té fotky. On ten tisk vždycky tu fotku trošičku tak jako malinko, neříkám rozostří, ale tak jako rozjemní, dá se říct, zdvořile. No a když teda ji doostříme, tak té fotce pomůžeme, aby v tom tisku vypadala lépe. Což tedy znamená, že je dobře mít fotky jaksi v dvojím výstupu. Jeden výstup, který potřebujeme, já nevím, pro internet, pro promítání a tak dále, ale mít třeba speciální složku fotek určených pro tisk. Takže tohle je taková základní rada a taková úplně obecná rada je, že musíme mít jaksi představu, kde to budeme tisknout a jakmile jednou zvolíme určitou třeba firmu nebo prostě určitou tiskárnu a tak dále, tak se toho držet a odladit si ty fotky prostě podle toho, jak se nám líbí ten tiskový výstup. Možná, že někoho překvapím nebo zklamu, když řeknu, že vůbec nejzaručenější a nejlepší je nespoléhat se na nějaké vlastní úsilí a vlastní tištění a svěřit své fotografie profesionálnímu fotolabu. A tady zrovna jsme. A čili první má otázka, Míšo, je tahleta souprava, je souprava mokrého tisku, že? Ano, přesně tak, mokrý proces. A jak bychom ho charakterizovali, ten mokrý proces? Mokrý proces vlastně, nejdřív nám ta fotografie vlastně laserem se osvítí, následně klasické to vyvolání, vývojka, praní. Čili normálně na papír, na fotocitlový papír, jak se to dělalo před 150 lety. Když se to tak řekne, tak. Ano, ale je to všechno automatizované? Všechno automatizované, ale samozřejmě předem. Nejdříve ještě se musí, i ta digitální fotografie se musí lehce upravit, než se pošle do toho tisku, aby z toho vyšla. Pěkná fotografie. Pěkná. A to upravujete tady vy, nebo už se spolehá na to, že ten člověk, který sem přijde, si to upravil sám? Takhle, upravujeme to hlavně my, i pro zákazníky, kteří vlastně přijdou se surovými daty, ale když samozřejmě přijde nějaký profesionál, tak a má ten požadavek být vlastně bez úprav, tak samozřejmě funguje tohleto být bez úprav. A nebo takhle klasicky, když přijde někdo s těmi surovými daty, tak dokážeme s tím i si trochu pohrát, ještě s tou korekcí a zároveň potom i s ořezama. Protože vkládáme k tomu ten vlastně manuální ořez, tu individualitu toho, že vlastně nešoukneme to tam čistě, aby si to udělal sám a je lepší s tou kompozicí se samozřejmě nějakým způsobem pohnout. Takže tohle to je dokonalá fotografie, kterou jsme viděli, tak naprosto odpovídá tomu, co jsme viděli na tom monitoru, což je vlastně to,
o čem všichni se pídíme a proto ty monitory kalibrujeme a děláme tam všelijaké psí kusy. No a samozřejmě takové to nejvyšší svěcení je velkoformátový tisk, čili toto je tisk, nikoli tedy mokrý proces, jako jsme viděli před chvilkou. A řekněte mi, jaké jsou jaksi minimální požadavky, dejme tomu, co se rozměru týče, jaká fotka z toho vyjde nejlíp, nebo prostě jaká je takhle ten spodní limit? Proto tam je to hodně individuální vlastně u toho velkoformátu, protože jedná se třeba i o velmi úzké třeba panoramata, které jsou proto vlastně třeba super, protože už můžeme tam dát třeba 15 cm výška a tu délku necháme po celou. Čili jsou to panoramatické obrázky? Panoramatické obrázky třeba od toho minimálního, protože zase pro ten menší formát zase se nemůžeme úplně bavit, protože to je zase lepší už přistoupit k tomu mokrému procesu, o kterém jsme se bavili předtím, ale samozřejmě tam, kde nám nestačí ta role na tom mokrém procesu, tak se přesouváme přesně jakoby na ten velkoformátový. A kdyby to měla být teda fotografie, jakou si tady za chvilku ukážeme, zvětšíme si tu krásnou fotografii, kterou udělal Tomáš, tuším, že na Novém Zélandu. A když bych navázal na to, co jsem říkal úplně v úvodu, na to rozlišení, to znamená kolik bodů, jaký je minimum, jestli to je 10 mega nebo 15 mega, aby ta fotografie takhle veliká v plné šíři vyšla dobře? Samozřejmě všechno se to vždycky odvíjí, kolik má ta daná fotografie. Už se budeme bavit o A3, z A3 přece jenom z tohohle toho tisku přímo, protože oproti zase tomu minimalu ten laser je přesnější a ten tisk dokáže i docela nahnat i takové ty hodně malé potvory, když to tak řekneme. Šum třeba. Ten šum a všechno, takže on jakoby se trošku lehce jakoby rozpíjí, nebo jak bych to řekla, ten ingoust tomu, že dokáže i se nahnat, ale třeba ta A3, můžeme i na těch 5 megapixelů, bychom se určitě dostali, když přesně přijde takový ten běžný uživatel, ne žádný profík, který s tím nemá zkušenosti, tak se dokáže vždycky i s tím malým. Samozřejmě nemůže to být nějaká fotografie z telefonu, když si to tak řekneme, ale od těch 5 mega nahoru se dá počítat s tím, že ten výsledek bude slušný. Takže mi nezbývá nám, než se rozloučit tady nad tím strojem a nad tou velikou fotografií. A ještě se Míši zeptám, my si příště budeme povídat o adjustacích a o rámech a takových. Když někdo nechce rámovat, tak co byste mu poradila? Určitě podlepy vlastně na smart desky nebo na kapa desky s následnou třeba laminací, protože obraz už je vlastně v podstatě potom hotový a už. Se s ním nemusí nic dělat. Se s ním nemusí takže nic dělat. Nemuset nic dělat, to je náš ideál. Nicméně my si příště podíváme, jak se nikoli nic nedělá, ale jak se něco dělá, a sice adjustování fotografií právě na ty rámy, a aby vypadaly dobře a dělali nám radost.